Zdravím unikátní sněžné vločky. A vidíte, na mém kanále, kde se nepřibnost ...zblbej mikrofon, ty jo. No, nepřirozeně na nad na čím by ostatní lidé, no, nemávli rukou. Protože řekněme si upřímně, tohleto téma je velice kontroverzní. Je tak kontroverzní, že jsem si dost jistý, že video bude demonetizovaný, takže se ani nebudu pokoušet tohleto video zpeněžnit, protože no prostě nikdy se to nestane. Dneska bych tedy s vámi rád mluvil o sexuálních útocích, o znásilnění, a o různých otázkách, které si lidé pokládají. Určitě vám došlo, proč s vámi chci mluvit právě o tomhle tématu, právě v tuto dobu. Ale osobně nechci úplně řešit tu kauzu samotnou. Nechci řešit tu kauzu, protože momentálně se šetří a zároveň já jsem tuhle kauzu tak nějak řešil, jaká jsou tam ta obvinění na mém kanále, tak schválně. Já bych vážně spíš chtěl odpovědět na ty časté otázky, které lidé pokládají. V první řadě bych chtěl na začátek říct, že si nemyslím, že lidé, kteří pokládají tyhle otázky, jsou nějak blbí. Nemyslím si, že jsou nějaký zlí a prostě akorát chtějí, aby oběti dál trpěly a útočníci si běhali po světě a akorát vytvářeli další oběti. V žádném případě. Prostě jenom si myslím, že nad těma otázkama uvažují až moc ze své vlastní perspektivy a nezvažují perspektivu těch obětí. Což jako lidé děláme úplně normálně a já bych chtěl nabídnout tu jinou perspektivu. Osobně mám z psychologie a sociologie jenom HND, což je High National Diploma. To znamená, že nemám tenhle ten obor dostudovaný, ani jeden z nich, a za ty dva roky jsem se naučil docela dost věcí, ale ne všechno, co je možné znát. Ale co jsme se rozhodli, naučili, bylo to, že máme vnímat věci no krapec složitější. Že nemáme posuzovat věci nezbytně jenom z té naší perspektivy, ale zároveň z perspektivy jednak obětí nebo prostě těch lidí, kteří mají nějaké psychické problémy a zároveň z pohledu společnosti. O tom je právě ta sociologie. Jak věci posuzuje společnost samotná a jak se společnost samotná k něčemu staví a jak se pravděpodobně bude chovat a co můžeme udělat pro to, aby se chovala a trochu lépe. No a tady si myslím, že mnoho lidí, kteří pokládají tyhle ty otázky, mnohdy nezvažují, jak fungují traumatické události z hlediska psychologie a zároveň, jak tyhle ty traumatické události vnímá společnost. Prostě když vás někdo znásilní, jak se k vám chovají ostatní. A já bych vás tady právě rád požádal, abyste zkusili zvážit ty jiné perspektivy. Takže první otázka si může být, a jak může dojít ke znásilnění? bez násilí. Prostě proč se oběť nebránila? Prostě kdyby mě někdo měl znásilnit, ženská, chlap, kdokoliv, tak by se bránil, že jo? Tak bych prostě škrábal, mlátil, tyjo, kopal, já nevím, cokoliv, co bych mohl, abych se vyhnul tady téhle věci. Takže můžeme počítat, že ten útočník by dopadl, tedy pomlácený, poškrábaný, a zároveň já bych asi taky měl skončit nějak dorasený, protože předpokládáme, že já bych tedy nebyl ten jediný, kdo bude mlátit a škrábat, ale ve chvíli, kdy bude toho útočníka někdo mlátit a škrábat, tak pravděpodobně podobné věci bude dělat zpátky. Škrtit, mlátit, co já vím, prostě cokoliv. Což ano, mnoho obětí tohle to dělá. Neříkám, že všechny, neříkám, že většina, jenom říkám, že ano, je tam docela dost obětí, kteří se takhle bránili. To víme, protože i mnoho obětí zemřelo při tom bránění. A tady možná vnímáte ten první problém. Pokud je váš útočník mnohem silnější než vy, tak v tu chvíli, kdy se budete bránit, tak to nedopadne jenom tak, že budete znásilněný, vy budete znásilněný a ještě budete mít rozbitou držku. Jako možná zachováte v tu chvíli chladnou hlavu a řeknete si, když já budu útočit, možná to tomu člověku spíš dojde, že znásilnění je špatný, anebo že mě v tu chvíli znásilňuje a přestane, nebo si řeknete, OK, možná nepřestane, dám mi přes držku, ale aspoň budu mít důkazy na policii, a nebo prostě to necháte proběhnout, protože to je ta cesta menšího odporu, která pravděpodobně neskončí tím, že budete mít ještě rozbitou držku. Samozřejmě, já bych totálně miloval svět, kde pokaždý, když se někdo někoho pokusí znásilnit, tak ten útočník přijde o pohlavní orgány, protože ta obrana bude tak efektivní. Ale nemůžu říct, že existuju v tomhle světě, protože prostě ne vždycky je to možnost. Zároveň je nutné zvážit, že mnoho lidí, mnoho žen, má docela daleko k násilí. Takže i když na nich bude prováděný takovýhle akt, tak prostě nezvolí odpověď násilím. Protože sexuální násilí je braný prostě jinak. Z toho důvodu je možná dobrý poslouchat to ne. A nebo pozorovat tu řeč těla, myslím si, že tyhle ty věci dokážou být docela zjevný. Uděláme experiment, jo? Tohle je kočka, ona není schopná říct ne, jo? Já ji tady takhle položím a schválně jestli dokáže nějak jako odmítnout tady leže tak, abych jako pochopil, že chce pryč, ale ona normálně se hejbe, jako kdyby chtěla utíct. Normálně, tak v tom případě já ji pustím a ona uteče. Kočka není schopná říct ne k tomu, jestli já ji budu držet nebo hladit, ale záhadně, pravděpodobně telepatí, jsem poznal, že prostě nechce, abych ji dál držel a že chce prostě zdrhnout a tady si lízat packu na zemi. OK, jdeme dál. Proč to ta ženská hnedka neřekne? A možná navazující otázka, proč se ty oběti vždycky vyrojí všichni najednou? Proč to oběť hnedka neřekne? Protože ženská, muž, cokoliv, může být znásilněný. Proč? Protože nikdo nechce být ten, kdo je známý jako znásilněný. Tohle by samozřejmě nemělo být stigma. To, že někdo na vás provedl násilný akt, by nemělo být stigmatizovaný společností. Neměli bychom redefinovat toho člověka na tu jedinou věc, která se tomu člověku stala. To je ale přesně to, co společnost dělá. My úplně nevíme, jak se k obětem sexuálního násilí chovat. Zároveň jako k obětem jakéhokoliv jiného trauma. Což jako odpověď je v podstatě tak nějak normálně, a jenom s tím neprovokovat. No ale realita je taková, že kdyby někdo, třeba známý, někoho znásilnil a ta oběť šla hnedka na policii, tak ta oběť bude pod drobnohledem. Takže nejenom, že na vás byl provedený nějaký zločin, ale zároveň vy jste najednou z ničeho nic veřejná osoba, o který je známý, že řekla, že někdo na ní provedl sexuální zločin. A teď jde o to, že jestli se ta osoba zase agresivně nebránila z těch důvodů, který jsem uváděl v otázce 1, tak je to dobře slovo proti slovu. Takže nejen, že se k vám možná budou chovat velice divně ty lidi, kteří vám věřejí, ale zároveň se k vám pravděpodobně budou chovat hodně hodně negativně ty lidi, kteří vám nevěří a říkají, že jste si to vymysleli jenom protože se chcete zviditelnit. Já si rozhodně myslím, že oběti sexuálního násilí by měly jít na policii. Ale docela chápu, proč se jim tam nechce. Z celou přímě na férovku, já jsem relativně v pohodě silný člověk, ale prostě jsou lidé, kteří jsou silnější. Kdyby mě takovýhle člověk, znásilnil. Já si nejsem úplně jistý, jestli bych to šel nahlásit. Protože já bych nechtěl být známý jako ten člověk, který byl znásilněný. Ne. Fakt ne. Jako... Jakože přemýšlejte fakt o tom. Jestli kdyby se stalo to, že vás někdo znásilní, jestli byste šli s tím na policii, s tím, že následně vy budete pro své okolí ty, kdo byli znásilněný. Pro ženskou je to samozřejmě příšerný, pro chlapa taky příšerný a absolutně to sráží veškerý koncept vašeho mužství. Takže nejenom, že jste byli znásilněný, byli jste znásilněný a nejste chlap, protože jste byli znásilněný. To samozřejmě není pravda, ale takhle to mnoho lidí vnímá. Otázka tedy potom je, proč se najednou z ničeho nic tyhle ty oběti vyrojí v takových davech a najednou z ničeho nic se nebojí o těchto těch věcech mluvit. Proč jich je víc, ta pozornost se rozmělní mezi ně a najednou to není takový tlak na tu jednu konkrétní oběť. To neznamená, že to stále není tlak na ty oběti, ale není to tlak na tu jednu konkrétní. Zároveň, když o tom ty oběti nemluví, jak se to teda dostane mezi ty ostatní oběti, že jich je nějaký kritický množství? No, protože ty oběti se někdy někomu svěřej. Ty oběti se někdy někomu svěřej a ten někdo pravděpodobně tohle to vykecá. Takže to se začne kolovat, tahle ta informace, v určitý omezený skupince lidí. No a když tenhle ten nějaký náš predátor bude lovit v té samé skupince lidí, za chvilku tady začnou vznikat ostrůvky, ze kterých se to bude postupně šířit a bude to, jo, já o tom slyšel, já o tom slyšel, já o tom slyšel, já o tom slyšel, na různých místech a stane se z toho veřejné tajemství. A tohleto veřejné tajemství prostě v nějakém bodě vybublá na povrch. A následně, jelikož už je tady vytvořený tohleto podhoubí toho veřejného tajemství, tak ty oběti najednou už nemají takový strach o tom mluvit, protože nemusí čelit tak v ohromnému odporu, kterému by čelili dávno předtím. To je ten sociologický aspekt tady tohletoho chování. Takže najednou existuje jako takový dav do kterého se mnohem hůř individuálně trefuje. Na teďka se možná říkáte, ale Martine, tohle by mohlo být použitý proti komukoli. Není možný, že když prostě ty někoho nasereš, že se nějaký dav dohodne, prostě vytvoří pár těle těch obětí falečných, možná i lidi, s kterými asi něco měl, a následně tyhle ty oběti začnou tyhle ty věci tvrdit a ty nebudeš mít žádný způsob, jak dokázat, že to není pravda. No jako jo, ano, tohle se může stát. Tohle se totálně může stát. A samozřejmě, že existují nějaké individuální oběti. Kdy nějaká jedna ženská tvrdila, že ji někdo znásilnil, ten člověk ji neznásilnil, třeba měli jenom prostě absolutně konsensuální sex, ale na toho sexu by následně litovala, protože měla třeba přítele a tak tvrdila, že ji znásilnil. Takové věci se samozřejmě stávají, ale ta četnost znásilnění oproti falešným obviněním ze znásilnění je ve velký nerovnováze. To samozřejmě neznamená, že každého obviněného máme automaticky odsoudit, ale zároveň to neznamená, že každou oběť máme automaticky odsoudit. A k těmhle těm falešným obviněním, teda musím říct, že je tam ještě mnohem menší četnost toho, že by někdo byl falešně obviněný velkou skupinou lidí, když zároveň velká skupina lidí, který toho člověka znají, docela souhlasí s tím, že ten člověk je sexuálně problematický. Že jako nechová se úplně tak, jak bychom Doufali, že se lidé budou chovat. Je spoustu osobností, které lidi nesnášejí. Lidi nesnášejí Tomia, lidi nesnášejí Babiše, Lubomíra Volného nebo Bartoše. Proč na tyhle lidi prostě nepoužijeme tenhle ten trik? Proč prostě nezaplatíme hromadě nějakých ženských, který budou tvrdit, že je prostě sexuálně obtěžovali, následně, že no, je znásilnili, následně, že vytvoříme nějakou síť lidí, který budou tvrdit, že je obecně známý, že prostě oni jsou docela jako sexuálně agresivní a tak dále a prostě nepoužijeme tohleto k tomu, abychom je zničili. Když teda je to tak Strašně jako pravděpodobné, že z tohle to bude dít. Prostě mi přijde divný, že se to týká jenom těch, o kterých je obecně delší dobu známý, že se takhle chovají. Další věc, tentokrát ne je otázka, spíš obhajoba. No třeba byl opilej. Prostě když jsou lidi opilí, jak se nemůžou kontrolovat a nemůžou být úplně zodpovědní za ty věci, co udělali. Tohle mi přijde vždycky strašně zajímavý. Jako je určitě pravda, že lidé nad sebou nemají takovou kontrolu a jednají mnohem impulzivněji. Je to pravda a z toho důvodu právě to máme legálně zmáknutý. To znamená, že když v opilosti vyloupíte obchod, tak se to nepočítá. Když v opilosti vypáčíte bankomat, tak se to bere jako v pohodě, ten člověk nad sebou neměl kontrolu, protože byl opilej. Když v opilosti někoho zastřelíte na ulici, tak je to v pohodě. Když v opilosti sednete za volant a někoho srazíte, tak se to prostě bere, no stává se. Samozřejmě sarkazmus. Dokonce u některých těch věcí, tuším právě u toho auta, když způsobíte nehodu, tak je to braný jako horší, když jste byli pod vlivem, než kdybyste nebyli pod vlivem. Což zábava, v minulosti, tuším, že v Americe, to bylo braný přesně opačně. To znamená, že když jste byli pod vlivem, tak právě tam byl ten jako a nemůžete toho člověka obvinovat, on byl pod vlivem. Vyloženě nebereme výmluvu na alkohol v jiných věcech, proč to bereme jako výmluvu v tom sexuálním anebo třeba domácím násilí? To je absolutně stupidní. Pokud o po sobě vím, že se chovám tímhle tím způsobem, když jsem nalitej, možná je čas nepít. Hele lidi, já nemůžu říct, že jsem nějaký svatý. Rozhodně jsem v minulosti, má no, nedaleký, určitě nějakým způsobem blbě interpretoval nějakou situaci. Když jsem si myslel, že holka se mnou flirtuje, ale ve skutečnosti... No, prostě jenom byla milá a ve skutečnosti se snažila tu konverzaci schodit přesně z toho směru, do kterého já jsem tu konverzaci tlačil. Protože řekněme si upřímně, mnoho ženských je prostě učených, že nemá být úplně jako v konfliktu. Prostě nemají podstat toho chlapa do prdele v těle těch věcech. Což já bych docela ocenil, kdyby ženský ve skutečnosti dělali. Zároveň, kdybyste se ptali na nějaké veřejné tajemství o Martinu Rotovi, tak byste nejspíš zjistili, že nejsem úplně stydlivej v tom některým holkám prostě posílat fotku polonahou od pasu nahoru. A zároveň jsem emočně zranil některé lidi tím, že jsem je bral jako samozřejmost, anebo tím, že jsem nevodhadl to, co můžou třeba cítit ke mně a že to nešlo úplně v oběma směrama. Nebo že jsem si myslel, že o někoho mám nějaký zájem a nakonec jsem prostě ucítil, že to není úplně pravda a tak nějak jsem se odcizil, což zase jako ranilo zbytečně. Tak je pravda, že někdy se chovám přátelsky do té úrovně, že lidi to interpretují jako romantický zájem, ač ho nemám. A to pak je takový jako taky blbý. Takže já rozhodně nejsem svatý v mezilidských stazích. Ale je to sakra daleko od nějakých sexuálních agresí. A mimochodem, co se týká konceptu ne, a toho, že některý ženský mají rádi dobývání, ano, je pravda, že některý ženský mají rádi dobývání. Jak to vypadá je většinou to, že ženská tak nějak jako hravě odmítá, flirtovaně a prostě čeká na tu správnou příležitost. Jo, tohle to se může stát. Ale je rozdíl, když se vás ženská blokne a vy píšete někde jinde, protože máte pocit, že má ráda dobývání velký rozdíl. Zároveň se která BDSM komunita perfektně vyřešila problém slova ne. V komunitě, kde je běžný mlácení a svazování, tak normálně fungují pravidla O tom, že lidé můžou dát určitá slova, určitě je znáte, safe word, který buď zastaví tu konkrétní činnost, ale ne celkově tu sexuální činnost, anebo instantně zastaví celou tu sexuální činnost. Slova nebo signály. Takže evidentně i sex, který je založený na určitý agresivitě a násilí, se dá dělat tak, aby bylo jasný, jestli to ten člověk chce anebo nechce. Jak je kurva potom možný sex, který není založený na tom násilím, dělat tak, že vám není jasný, jestli to ten člověk chce anebo nechce? No to je asi tak 10%, co jsem k tomu chtěl říct, ale myslím si, že tohleto video samo o sobě bude už docela dlouhý a mně se nechce stříhat tak dlouhý video, takže to ukočím tady. Prostě, hele. Věci jsou složitý, přemýšlejte o tom, jak lidi tyhle ty věci budou brát. Prostě není to jenom skutečně o tom, že prostě řeknete, ale tady se stal zločin, jsou tam následky, jsou tam velký následky a zároveň ta falečná obvinění je samozřejmě nutný brát v potaz tohleto. Je to absolutně klíčový. Je naprosto nutný brát tam nějakou prezumci neviny. Totálně souhlasím. Ale zároveň to neznamená, že se máme jako instantně obracet proti těm obětem. Pr právě proto raději tohleto využívám, víc tomu obecnému hovoru o tom a zároveň prostě zkusme se vcítit do bod toho druhého. A možná můžete říct, tak se zkus cítit do bod toho nadrženého člověka, který prostě chce mít ten sex a ta ženská ho odmítá. To je, no je úplně normálka. já chci mít sex soustavně, ženský mě odmítají jste v pohodě, žiju. Ale díky, že jste mi věnovali pozornost, zatím se mějte a čau. Ale v popisku videa můžete najít link na Real Geek a Gamalery, můžete koupit tenhle ten nový produkt, tam někde je, to jo, chemistrán, nevím, něco budu linkovat, těžko říct, teďka jsou docela, se prodávají dobře, takže fucky.